Do sítě Remaxu jsem nastoupila před 2 měsíce a zároveň také na kurz realitního profesionála, kde jsem se během 6 týdnů naučila věci a dovednosti, které bych se za normální okolnosti učila víc než rok. Tento kurz mě dal mnohem více než jenom teorii, protože během kurzu jste nuceni dělat praktické úkoly, vyzkoušet si na vlastní kůži, co to obnáší. Díky tomu já jsem během 2 měsíců nabrala 7 nemovitostí. To by se mi bez tohoto kurzu nikdy nepodařilo. Tréninkový program Realitní profesionál je průnik teorie a praktických vědomostí získaných z řad makléřů, úspěšných makléřů. Tak jako jsme si tady na začátku povídali s vámi, proč chcete prodat, tak tady si povídáme s těmi, kdo se nám ozývají, proč chtějí koupit. Jestli je pro ně nemovitost vhodná, proto se dělali půdorysy, proto se dělali videoprohlídky, aby jsme věděli, jestli tomu člověku vůbec ta nemovitost odpovídá. Celkem má trénink 6 modulů, každý týden se učí jeden modul, aby měl makléř prostor si vyzkoušet vědomosti v praxi. Nedělnou součástí modulů jsou úkoly. Za nesplněný úkol se dává žlutá karta, v případě, že makléř dostane dvě žluté karty, je nucen trénink opustit. Hodnotou celého tohoto tréninku je, že si makléři prakticky pořád neustále cvičí vědomosti, které se zde naučili. Jsem na internetu váš byt, který inzeruje k prodeji v ulici Lvovská v Praze Vršovicích. Je ten byt prosím stále k máně, to stále aktuální inzerát. Jestli bychom se mohli spolu sejít třeba ve středu 9. nebo v pondělí 14. Ano. Dobře. Takže v 9 hodin zítra mám to tady napsané a budu se moc těšit. Děkuju vám za váš čas, mějte se moc hezky, na shledanou. Kvalifikoval kupujícího, když by ti zavolala, že chce jít na prohlídku. Já vím, že vy to neuděláte, že byste mě neobešel, ty body k té smlouvě tady jsou, vím, že vy jste jako seriózní, slušný člověk, neuděláte to, tak už tím si trošičku jako tam dám takový to, že morálně si ho jako zamknu. Mám strach z toho, že když se vám podepíšu pod exkluzivní smlouvu, tak co když zítra už o vás neuslyším, co já můžu dělat? Že úterý, čtvrtek budu volat, tak s tím dopředu počítám a mám to v té hlavě nastavený. A fakt si to do těch diářů pište, protože jinak volat nebudete, to znám. Mentor po celou dobu tréninku práci makléře kontroluje, dává mu zpětnou vazbu a již během 1-2 týdnů může makléře upozornit na chyby, které dělá a které by ho mohly stát mnoho času a energie. Závěrem realitního profesionála je zkouška. Zkouška se skládá ze 3 částí. První část je písemný test, druhá část je ústní, kdy si makléř vytáhne 3 kartičky, 3 námitky, na které musí odpovědět, argumentovat a dokázat, jak se naučil komunikovat s klientem. Námitka je zvládnutá dobře, tak si budeme teda k další námitce. A třetí část je prezentace doporučené literatury, kterou si makléř po dobu realitního profesionála měl za úkol přečíst. Nedílnou součástí zkoušky je i předložení 3 podepsaných zprostředkovatelských smluv, které uzavřel makléř sám na základě vědomostí, které nabyl v tréninku. A každá ta smlouva by měla mít minimální odměnu 4% plus DPH. Tréninkem nic nekončí, naopak začíná spolupráce. Spolupráce s kolegy a spolupráce napříč sítí společnosti Remax.